OK, zdravím čokolády a čokoládky. Dneska se podíváme na jedno pitomce, které se nazývá nějaký Tomáš, nebo nějak, já nevím jeho příjmení, ale jdeme se na něho podívat a uvidíme, co se z toho vyklube. Já jsem to video už viděl a pokud ještě nejste u mě přihlášení, tak se přihlašte a nezapomeňte dát like, odběr, komentář a do komentáře mi napište, co si o tom myslíte a pojďme se na to juknout. OK. Lidi, to je neuvěřitelné. Ona normálně bere nějaký velký... Takže hned tak na úvod vám řeknu, jakože takhle oznámím, že není dobré jakože špehovat. Jakože jo, OK, je to parodie na Fizzyho, že špehoval svoji holku. Ale není dobrý, když někdo někoho špehuje. Jdeme dál. Víno! Co tam děláte? Čtrně dovnitř! Čau lidi, vítám vás u nového videa. Dneska jsme se rozhodli, že si otestuju, jestli mě moje Kája podvádí, jestli ano nebo ne. Co myslíte? OK, jak jsem už říkal, je to parodie na Fizzyho. Tento typek udělal parodii. A OK, já mám na to svůj názor a podle mě není správné sledovat nějakou holku a snad mě pochopíte. Vádí mě nebude, napište mi to dolů do komentáře. Já jsem se rozhodl, že dneska budu celý den sledovat 24 hodin, nespustím mi z očí. A doufám, že říkala, že bude doma, takže já se teď půjdu sednout, no? 24 hodin to máš od rána až do večera, ty pitomče. Ale OK, za 24 hodin se dá dojet kamkoliv na světě. Celý barák a uvidíme, jestli půjde a jestli vyleze. Tak jo, takže tady Kája bydlí a já se tady teď dosludím, takže já si třeba zapnu rádio. Škoda, že to jsou fejky. Důvod, Dima, zimě schýzej, když mi ulovíte. OK. Hele... Jako... OK. Říkáš 24 hodin. Ale těch 24 hodin máš od rána až do večera. A za 24 hodin se dá dojet kamkoliv na světě. Takže v tomhle to máš tak trochu chybu. V tomto máš, Hošanku, v tomto asi udělal chybu. Televizi, kopírovat hlavně možná. Uvidíme, jestli vyjde. Lidi, už jsem tady hodinu. A Kája stále nikde, já nevím, já se snad na to opravdu vykašlu. Sorry, že jsem to tady stopnul. Ale já musel to stopnout, protože už jenom to, že stojí před její barákem. Není normální, aby někdo stál před jejím barákem, i když je to parodie. Prostě není normální, aby tam stál před jejím barákem. Tak jako pochopte to, nemůže vystavit před jejím barákem. Jo, řekl kam jde, ale počkejte si, co bude následovat dál, protože on ji bude
pronásledovat, protože jo, máte dobře sestříhané, ale což, co se, já to nebudu říkat, podívejte se na to sami. Ty vole, to rachocení, když tím by se ho normálně všimla, to by ho prozradilo. Počkat, to rachocení by ho prozradilo, akord když je to parodie, tak Fyziho, tohle by ho prozradilo. Takže Fyzi se určitě neskovával do popelnice, nepoužil tuhletu. Toto by určitě neudělal. A prostě co, tohle by ho určitě prozradil a ta holka by si ho určitě už všimla. Ty vole, OK, a co je, že nesla nějakou krabičku, tak OK, já to chápu, že máš obavy, ale tak jako pochop, že asi si chtěla koupit oběd nebo něco takového, tak to je neokecavej. Stává, jako já si myslím, že tohle je hodně podezřelý. Budeme jich sledovat. Tady mám auto, jdeme do auta. To není podezřelý. Hej lidi, cože? Cože ona jde? Ona jde k někomu do auta? Hej! Lidi, to není možný. Normálně jsem tady a ona šla k někomu do auta. Přitom říkala, že je doma. Já jdu teď zavolat. Protože jsem strašně zvědavý, co mi jako řekne. A myslím si, že tohle nečíš nic dobrého. Takže jdeme volat. Ahoj. Ahoj Kájo, co děláš? Jsem doma, píšu si úkoly. Ty jsi doma, píšeš si úkoly. Jo. To, že říkáš, že je doma, tak... Ano, ona lže, ale... To, že jí stalkuje a pronásleduje... To nedělá dobře. To není fakt správný. Ale jako je to parodie, upozorňuji, je to jen pouze parodie na Fyziho a prostě tohle není správné. Koli. A nelžeš mi náhodou takhle? Ne, vůbec, proč bych tě měla hát? No já, že mám takovej blbej pocit, jako. Ale prosím tě, co tě nemá? No dobrý, tak jo, tak já ti teda věřím. Tak zatím ahoj. Ahoj. Lidi, kurva je to zvláštní, ale sedla si k nějakému random náhodnému typkovi. My je teď konsolidujeme. A jak můžete vidět, jedou někam do nákupního centra. A to auto je stříbrný, fakt nekecám, to auto je stříbrný. To je zvláštní. Wow, to auto je stříbrný. Fakt nekecám, to auto je stříbrný. To auto je stříbrný. To je nějaký zvláštní. Děláš, kdyby si to... Ty děláš, jak kdyby si stříbrnou barvu v životě neviděl. Ty vole. Jako, co je zvláštní na stříbrné barvě? Co je na tom zvláštního? OK, tohle už nebudu rozbírat, tak a jdeme dál. Tohle, nechceš se nás všimnout. Jo, myslíš, že si tě nevšimnou, když jsi za nima nalepený a jedeš za nima a teď jsi vedle nich? Jo, to si tě fakt nevšimnou, když jsi vedle nich, jako to si tě opravdu nevšimnou. Lidi, je to opravdu neuvěřitelné.
jede někam do obchodního nákupáku. Musíme ji sledovat a uvidíme, co si bude kupovat. Jdeme dál. Ej, tak to by si tě každý všiml, když, jakože, když takhle někoho sleduješ. To by si tě každý všimnul. Ty vole. Jako sorry lidi, ale tohle video je, tohle, ne, tahle parodie je prostě cringe. Ta holka určitě o něm ví a určitě by si ho všimla. Ty vole, to je totální cringe tohle video. Toto je cringe. Tahle parodie je cringe. Lidi, to je neuvěřitelné. Ona normálně bere nějaký velký víno. Jo. Všimnou. Já vám to řeknu takhle. Takhle, když je vedle ní, tak to by si, ona by si ho všimla a byl by v prdeli. Tahle ta parodie je totální cringe. Ale zajímá mě, kam jde. Tohle fakt je neuvěřitelný. Radši pojedeme dál. Já mám pocit, že Fizzy by neřekl, že radši pojedeme dál. Tohle by neřekl. Já mám za to, že on by to neřekl. Lidi, je to neuvěřitelný, ale ona opravdu někam odjíždí. Wow. Děláš jakoby si, ty vole. Já na to nemám slov, to je, a co je někam odjíždí, tak, ty vole, já na to fakt nemám slov, ty vole, to je, on je fakt stupidní, a, ty vole. Lidi, je to neuvěřitelný, ale my se blížíme k nějakým barákům, já jsem zvědavý, co bude. Já ji rovnou zavolám. Ahoj. Jo, tak... OK, teď ji rovnou volá. Čau, Kájo, co děláš? Teď jsem zrovna u babičky. U babičky, ano, žiš mi náhodou. Ne, věšíme tady záclony, pomáhá. Věšíte záclony, jo? Je vidět, že očividně lže, ale nicméně tohle video je fakt totální cringe a prosím vás, neberte si z toho příklad, prosím vás, fakt si z toho to neberte příklad. A jo, mně přijde, že mi strašně lžeš dneska. Ne, fakt ne. Tak dobrý, tak já ti teda budu To, že mi strašně lže. Jako, on řekl, že já nevím, že mi dneska lže strašně dneska. Tohle by neřekl. Věřit. Tak dobře, tak. Tak ahoj. Ty jo, lidi, ona normálně jede do nějakého baráku, ale tak tohle už se líbit nenechám. Hej, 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 co tam děláte? Nic, já jsem její kluk. Ty jsi šik. OK, tak tohle je fakt stupidita na nejvyšší míru. A Fizzy by tohle neudělal a on by ji zavolal a poslal by ji do prdele. OK, jestli se vám tohleto video líbilo, dejte mi like, odběr, komentář
A pokud ještě nejste u mě přihlášení, tak se přihlašte a dejte zvoneček, aby vám neuniklo žádné další nové video. Tak pojďme na... Tak... A to je zatím ode mě všechno a čau.